Kapitán Dorostu Tomáš Tichý hodnotí dohrávku divize Dorostu proti Pelhřimovu doma, kdy domácí Dorost vyhrál 3-2 a připsal si z posledních dvou zápasů 6 bodů. Tome, prosím, hodnocení utkání. Tak jsme rádi, že jsme to zvládli, že jsme se došli pro 3 body. Zápas to byl určitě těžký, Pelhřimov nehrál zase tak špatně a jsme rádi, že jsme to zvládli a 3 body jsou doma. Jak moc pomohla ta rychlá branka někdy v té 10. minutě, kdy jste vedli 1-0, pak 2-0 do poločasu, prakticky ideální start do zápasu? Ten zápas samozřejmě první gol vždycky nakopne a jsme rádi, že se mi tam podařilo trefit po té skvělé akci Dana Hensla i ten druhý gol a už pak pro nás bylo víc uklidňující a samozřejmě do druhého poločasu to bylo horší, protože Caplárova pas funguje, takže jsme nechtěli hnedka za začátku dostat. No. Možná mi přišlo, že Pelhřimov v derby víc držel balón, ale nějak si marně vybavuju do nějaký tý 80. minuty nějakou vyloženou nebo nějakou brankovou příležitost hostů. Vnímáš to stejně, nebo to byl takový jako až do toho závěru, který byl poměrně hektický, tak to byl takový jako v pohodě zápas? V pohodě zápas asi to nebyl, ale my jsme to chtěli vyhrát, šli jsme tam bojovně všichni a musím tady všechny pochválit, že do toho zápasu vlítli a ubránili jsme to ke konci a Pelhřimov vlastně už pak nic moc nevymyslel, ale tam ty šance, tam byly individuální chyby a jsme rádi, že jsme to zvládli. Jak moc bylo rozhodující to, nebo jak moc bylo klíčový to, že Brian, který střídal, tak měl šanci v závěru utkání dát na 4-1 takovou ten definitivní hřebíček do rakve Pelhřimova, co se týče výsledků, neproměnil, pak najednou to bylo 3-2 a strachový výsledek. To nevím, to bychom se museli zeptat Brahena, co se dělo v jeho hlavě, proč to nepadlo, ale je to ještě mladý hráč a to všechno přijde a bude zkušenější časem a promění. Ptám se proto, jestli to bylo z tvého pohledu klíčový, protože kdybyste odskočili na 4-1, tak asi ten zápas v tom závěru, úplným závěru vypadal úplně jinak, protože nakonec jste se i z té poslední standardky soupeře těsně před vápnem strachovali výsledek. Nevím, co říct k tomu, jako asi bychom byli víc v klidu, ale to už nikdo nevrátí, co se stalo, takže. Musíš působit jako kapitán na ten tým v tom záběru, protože přece jenom 2 branky během v rozmezí 2-3 minut možná a najednou z 0-3, 2-3, tak co se ti honilo hlavu? Že budeme muset udržet samozřejmě to, že budeme muset všichni chodit důrazně a nevynechávat nic, žádný balony a Asi to jako... Pojďme k poslední otázce. Teď vás v neděli čeká další domácí zápas. Tentokrát přijede z Nojmu. Trenér říkal, že z těch 3 zápasů chceš 7 bodů. Vy jste teďka 2 zápasy zvládli, jak v Rosicích, tak teďka doma derby s Pelhřimovem. Máte 6 bodů. Bude tobě osobně stačit remíza, nebo bude Bedřichov hrát na vítězství? Určitě jdeme na vítězství. Tome, díky moc za rozhovor a ať se daří v tom zápase stejně jako v tom dnešním. Díky moc. Taky díky.